Lenka Kulovaná. No. Tu mám jako kámošku na Facebooku. Na Facebooku, no. No, je to ona z Ústí, ne? No. No. Já jsem se s ní seznámil, protože to je supí kamarádka a reprezentantka. No a na tom Facebooku ona nevydává žádný prohlášení. Je tam nečinná, bych řekl. Takový hodně nemám moc ráda taky na Facebooku. By měli smazat. Občas je mažu, no, taky. To co z nich pak mám, že jo? Když mi nic nedávají. Natačím jenom ty boty, jo. Jo, klidně. Jsou amatérsky dělaný. Tak... Fakt, jo? No, jinak tady někdo, já tě můžu klidně i nadzvednout, takhle, jestli mě někdo podrží ruku. Jo, to je dřevo a na to přišroubovaný. Dřevo a pod tím je takhle ocelovej. Tomu to nějak nejde, ten na tom jede jak na koloběžce. Jde někam na vítr asi. Jsem to zvedavý. A už to mastí zase. Poriv. A má to. Je to kitesurfer. To je od Avril Lavigne, píseň Kitesurfer. Nebo Skaterboy, nebo něco takového, to je jedno. Tak tady to je start jednoho kajtéra. Ale ten nemá brusle. Má ten kajt, doufám, že mě nesemele. Radši do Jalalabadu. A už to pere. Topere do plnej, už práva. Přešlapování dozadu. Ty vado, to bylo výborný tohle. Tak teďka pacient Buničina. Buštíky. No to je nádhera, to je jak tyjo. Jo, jdu se natočit tady. Takže tohle to. To je buněčná uzenina lední. PWN exkluzivně. Trojitý Salchov. YDD.